Krásné úterý vám přeju a s novým rokem třeba nové začátky a dneska si tady k tomu našemu mlsání na duši i na těle můžeme dát třeba mysli. No, jsou to jenom oříšky a jenom semínka, takže vlastně všechno ideální před spaním, protože semínka jsou údajně plná hořčíku a všech těch minerálů, po kterých se výborně spí. A snad se nám bude dobře spát i po dnešním dnu, protože si vyjasníme, co se v něm událo a na co jste se možná měli příjemným způsobem zaměřit. Takže máme úterý, máme 23. ledna. Už včera jsme měli den rozhovorů nebo den vyjasňování. No a dneska nám to sem přišla velmi taky zastavená karta. Včera tady byla čtyřka mečů, takže se věci zase tolik nehýbaly. Spíše se řešily v tom statickém pojetí. A dneska to může pokračovat. Ale už to může dostávat reálnější základy. Už se v tom pozastavení cítíme mnohem silnější a je nám příjemnější. Zatímco včera jsme to mohli ještě cítit nepříjemně, tak tohle už je energie, která je o tom, že se tady ten rytíř dívá na to obdělané pole a přesně přemýšlí, co kam zasadí. A ví, že nesmí spěchat. Ví, že teď, když si to všechno dobře rozmyslí a především si uvědomí, co umí, co má v té ruce, protože to je něco, co skutečně umí, tak pak bude mít úspěch. Ale než ten kůň udělá první krok, tak musí být všechno dokonalé. Jinými slovy, rytíř pentaklů je pomalý, uloudaný puntičkář, kterého možná právě proto nikdo nemá rád, ale když se dostaneme do krize, tak je to právě on, za kým jdeme, protože víme, že on tu odpověď zná, protože právě nikdy nikam nespěchal a tudíž zná pozadí všeho a umí rozklíčovat ty labyrinty, které možná někdy přehlížíme, protože příliš na něco spěcháme. Tak možná ten dnešek byl klidný, nebo jste potkali takového člověka a ten vám něco sdělil. Nebo jste v situaci, kterou jste prožili, přece jenom i přesto, jak vypadala, zažili tenhle pocit klidu. Nebo toho zastavení. Nebo vám byla taková šance nabídnuta. Pak bylo na vás, jestli jste ji využili nebo ne. No a z kartiček vědomé duše. Nám tu vyšla meditace. No tak to se s tím velmi hezky doplňuje. Oba dva stojí, oba dva se nehýbou, oba dva přemýšlí. Každý jinak. Rytíř holí spíše rozumem, tady ta paní je napojena na svou intuici a moudrost. Každý den medituji, aby mnou mohla proudit nejvyšší moudrost. Tak možná, jestli máte rádi meditaci nebo cokoliv milého pro duši, tak dneska to bude mít k večeru tu nejvyšší účinnost. Takže dneska se potěšte maximálně. A taky se vyplatí hodně odpočívat, protože právě ten odpočinek dneska přinese klid na duši. A možná i ozdravení toho těla, protože to nám tam už včera celkem dost šlo. Že je tam potřeba něco dořešit, zmírnit únavu. Podíváme se, co se tady píše. Tato karta vás vyzývá, abyste si každý den udělali čas na tichou meditaci. Já bych to rozšířila, abyste si každý den udělali čas na sebe. A lhostejno, jakým způsobem tu relaxaci děláte.
Meditace vám pomůže najít klid mysli a zbavit se stresu. Budou k vám proudit poselství a moudrost vašich rádců a vašeho vyššího já. Meditace může mít mnoho podob. Najděte si tu, která vám bude nejlépe vyhovovat. Zkuste například meditovat venku. Spočiňte v lůně přírody a přijměte její pomoc. Ať již se rozhodnete pro jakoukoliv formu meditace nebo relaxace, dodávám já, začněte s ní pomalu a buďte trpěliví. To je pravda. I ten odpočinek aktivní se člověk musí naučit, protože už jenom než sklidníte tu rozháranou mysl a rozběhané tělo, tak to nějakou dobu trvá. Mysl v dnešní době často ovládá neustálé brebentění, kterého není snadné se zbavit. No, zrovna jsem o tom mluvila. Nevzdávejte to a nezapomínejte, že trpělivost přináší růže. Jakmile naleznete formu meditace, která vám bude vyhovovat, může pro vás být už snadné dostat mysl do uvolněného stavu. Báječným způsobem, jak s meditací začít, je takzvaná řízená meditace. Jejím prostřednictvím se uvolníte opravdu snadno, protože se nemusíte trápit tím, zda něco děláte dobře nebo správně. To jsou, mám dojem, takové ty CDčka nebo nahrávky, kde tou meditací s vámi někdo prochází. I kdybyste meditaci nechtěli používat ke komunikaci se svými duchovními rádci, velmi vám to pomůže uvolnit se a sklidnit mysl. Takže to je téma k dnešnímu večernímu zamyšlení. Zkuste tedy dnešek maximálně využít pro uvolnění, relaxaci a načerpání energie. Vlastně nám nemohlo vyjít pro večerní výklad a pro poselství celého dne lepší kombinace karet. Tak já vás už při tom meditování a odpočívání nebudu rušit. A přeju krásnou dobrou noc.